Jsem tady, abych vám prozradil ty nejnovější informace z domova ze světa. Začneme přehlídkou těch největších perliček, které jsme se dozvěděli. Řeč bude dneska o hlavních věcech. Mám tady cancel culture, který se vám slíbil. Mám tady ještě něco z Británie a budeme se bavit hlavně o Evropské unii. Budeme koukat totiž třeba i na to, že jsem vlastně vám před několika měsíci poskytl predikci toho, co se stalo dneska. No? A já vám ukážu i záznam, že to tak fakt je, ale než začneme s tím, tak vám ukážu uh, nejnovější zprávy z domově ze, ze světa. Vítám všechny fanoušky, kteří se zastavili. Jsem rád, že uh, těsně po té, co začne stream, je vás tady hned přes 100. Je to super. Budeme se uh, trošičku budeme se trošičku povídat a tak dále. Ale nyní si tedy dáme přehled těch nejnovějších zajímavých informací, které nás, mě a možná i vás, zaujaly na internetu. Primula chce korespondenční vody pro nakažené Hamáček možnost prověří. Nevím, jestli víte, o co jde, uh, jedná se o to že v podzimních senátních doplňovacích volbách a krajských volbách hrozí to, že lidé, kteří budou mít karanténu, nebudou mít možnost volit. Samozřejmě se proti tomu velice pochopitelně zvedla vla nevole, proto si dokážu představit některý fanatický lidi, kteří by třeba nechtěli, aby soused co volí, jak ten člověk nechce, aby volil, tak v případě, že by oni byli v karanténě, nahlásili by jako kontakt a tak dále, byl by s tím asi velký problém a nevíme vůbec, kolik lidí v té karanténě bude v té době, co budou ty volby. Nicméně Primula se snad poprvé v historii ukázal jako člověk, který nechce být diktátor, protože si pamatuju jeho hlášky o dvouletým zavření hranic a tak dále. Je to Primula, který protěžuje ten slavný covid pas, takže je to vlastně první náznak toho, že nemá vždy úplně totalitní myšlenky. Ale je jedna Vlaštovka v Radkouriáro nedělá, tak uvidíme, jak to bude pokračovat dál. Proč neděláte víc? Hamilton kritizuje kolegy z Formule 1 za chavou účast Broji proti rasismu. Louis Hamilton, který jezdí pro Mercedes, jenž vozil Adolfíka. Při druhý světový opět ukázal rušky a boje proti rasismu. Jde o to, že ten člověk by třeba v České republice dokonce mohl být obviněn z propagace týrání zvířat. Říkal jsem to ve zprávách v politických nekorektních minulý týden, takže já to ještě jednou zdůrazním. Totiž Louis Hamilton se přiznal, že svýho psa krmí rostlinkama, neboli že mu dává veganskou stravu, že mu to údajně pomohlo v jeho zdravotních problémech. A česká, česká zpráva, která se stará o to, zda týráte zvířata nebo ne, prohlásila, že pokud masožravým živočichům odpíráte biologickou stravu nebo je odpíráte jakoukoliv stravu, která má původ ve zvířatech, můžete se dopouštět týrání zvířat a dokonce i propagace této činnosti z vás dělá teoretického tyrana zvířat. Takže si, bacha na to a ať odstraníš veškerý náznaky rasismu, měl by si přestat konečně s tím fašistickým Mercedesem, ale ne, že si založíš garáž Volkswagen, tím bys to dojeval úplně. A máme tady další. Tohle je velice vtipný. Prázdný byt. Radnice ho zabaví. Barcelona má recept na krizi bydlení. Nevím, jestli to zní jako recept na krizi bydlení, nebo recept, jak se dostat do hlubokého totáče fašist, no, fašistického, uh, komunistického nebo totalitářského, jak to říct? Ultrasocialismus. A je to jeden z důvodů, proč když před několika měsíci piráky začaly zkoumat pomocí výměru elektřiny a spotřeby elektřiny, kolik prázdných bytů, že v Praze máme, tak všichni začali zvát, že je tady možnost, že další level pro piráty bude nějaký vlastňování a piráky, to je hoax, my jsme jenom chtěli zmapovat situaci, to nikdo přece nedělá, to je normální a hele, Barcelona, Hned po Berlínu, druhý město v Evropě, který přemýšlí nad tím, že pokud budete mít prázdný byt, budete firma, budete ten prázdný byt mít pokud vím déle než 12 měsíců, tak ho Barcelona prostě odkoupí za polovinu tržní ceny a vůbec se s váma nebude muset bavit. Vítejte, soudruzi, takhle to dělali tenkrát, říkalo se tomu měnová reforma, ale tam ty peníze dělali deseti, ne dvěma, takže ještě docela v pohodě, že jo. Pak tady máme další, a to o to mě hodně zaujalo: lidstvo by potřebovalo až 7 planet, pokud by jedlo jako v zemích G20. Milý týden jsem vám tady ukazoval o tom webu, který se zabýval tím, že jsme přelidnění a ten web. Cíl zejména na vyspělý západ, kde to přelidnění není takový problém, jako v Ázii a v Africe, takže bych měl pro i dnes takový hm, alternativní nadpis, který by říkal: lidstvo potřebovalo tak 600 planet, kdyby se rozmnožovalo všude stejně jako v Ázii nebo v Africe. A to asi nikoho nezajímá, to je rasistický. Nevadí každopádně, myslím si, že kdybychom. Kdybychom očkrtli naprosto přelidněnou populaci Afriky a Azie, myslím si, že bychom nemuseli řešit, kolik toho sníme tam, kde jsme si to odpracovali, kde jsme se to vydělali a tak dále. A prosím pěkně, kolonie do toho netahí, vím, že jsme měli kolonie. Byly velice rozsáhlé ty kolonie, které mělo Česko, a těžili jsme z nich hodně z těch koloní jsme těžili spoustu jídla, ovoce a zeleniny, říkalo se jim zahrádkářské kolonie a 90% z nich už přebudovali železniční koridory a podobný, takže my už z kolonii neprofitujeme. Americké národní muzeum kritizuje běložství. Běloši prý těží ze své barvy pleti, píše Echo 24 CZ. Americké národní muzeum afroamerické historie a kultury zveřejnil na svých webových stránkách článek, který podrobně vysvětluje, co je běloství neboli whiteness a proč mají bílí lidé bílá privilegia. Podle instituce drží američtí běloši ve svých rukou většinu politické i ekonomické moci. To zní úplně přesně, jako když Upozorňoval na židy Hitler v Německu. Že jo, taky říkal: Vlastně mají moc velkou moc, musí jim zabavit majetek, jsou příliš zlí, mají, obro, mají obrovský vliv, oni můžou za všechno zlo. Tak tady ta rétorika přesně vyznívá z Amerického národního muzea afroamerické historie a nevím, co je na tom špatně. Mimochodem, na Hate Free vyšel článek, neviděl jsem datum, já jsem ho jenom rychle projel. A ten článek říká, že existuje nějaká ministra na jeho Africké republice, jejíž předseda tvrdí, že neexistuje možnost, kdyby on chtěl dávat právo bělochům na občanství jeho Africké republice. Chce jim sebrat majetek bez náhrady a tak dále. Hatefree pod tím dal dodatečný článek, který říká, že genocida bělochů v jeho Africké republice je totální hoax a že to je lež. No a pokud víte a viděli jste moje poslední skutečně nekorektně o situaci farmářů v Jihoafrické republice, moc dobře víte, že co se týče tady situace, tak odebrání majetku Bělochu bez náhrady se již nějakým způsobem v Jihoafrické republice dávno děje. To video doporučuji ke zhlednutí, abyste viděli, co je hate -free za prohaný humáč. Tolik k běložství, ale nekončíme o běložství. Podívejte se na to protože běložství je tady. Kurátor muzea rezignoval. Nechtěl přestat sbírat díla bílých umělců. A tady uvidíte, jak jsou lidi připosraní. A je to v podstatě další téma, nebo další útržek na téma cancel culture. Dlouhletý vedoucí kurátor San Franciského muzea moderního umění Gary Geralds byl minulý týden vnucen zdát se své pozice po prohlášení, že odmítá omezovat zromažďování a vystavování děl běloruských umělců a umělky. K, petici, k rezignaci od petice zaměstnanců. On nejdřív řekl, že tady po světě funguje cosi jako opačná diskriminace a že on rozhodně nehodlá přesta uh, přestat zromažďovat díla Bělochů. Že to prostě považuje za absolutní nesmysl. Jenomže vznikla petice, kterou podepsalo hodně lidí a on se toho zalekl a zase začal vydávat prostě připostraný prohlášení. Kdy říká, uvědomil jsem si, že termín obrácná diskriminace je urážlivý a že to z mé strany bylo velice nešťastný volit taková slova. Je mi velice líto, natolik byla tato slova pro mnoho zaměstnanců z nepokojících. Nakonec stejně byl odejmut, neboli dobrovolně rezignoval. Kdo ví, kolik výhružek mu přišlo, že jo? No a pak tady máme další perličku ze Švédska, protože Švédsko jsme dlouho neprobírali, tohle to je prostě naprostá bomba, je to zase vtipný a ukazuje to, co v podstatě, čemu vlastně v podstatě chudáci Švédové musí čelit. Protože výpočet výstřelů z gangstrů, neboli gangstři se začali ve švédských městech daleko více střílet, počet ozbrojených střetnutí v rozstředí zločineckých skupin a gangů prudce stoupá. Policejní vysvětlení je, že koronavirová omezení stěžují zločincům dovolenou v zemích, z níž uprchli, nebo uprchli jejich rodiče. Místo toho tady zůstávají doma, neboli ve Švédsku, a tam se více střílí. To znamená, že vy jste uprchlík. Uprchnete od někud, kde vám hrozí smrt nebo pronásledování podle mezinárodních práv. Máte právo na azyl. Dojdete do Švédska, a do země, odkud jste prchli ze strachu o svůj život, si jezdíte na dovolenou. No a když vám korona krize tuto dovolenou zde možní, tak je asi jako úplně normální, jen tak jako mírných stírných si zajít na švédské ulice a střílet si tam s ostatníma novošvédama úplně jednoduchý, tak to je krásný. Na, ten článek taky dokonce hovoří o tom, že mezi jednotlivými členy těch uzavřených cizineckých komunit jsou oslováni všichni, kteří jsou začení policií. Minulý týden jsme se tady bavili o Romech, o jejich zločinosti a tam jsem zmínil v jedné z těch vysokoškolských prací, kterou jsem našel, i to, že někteří sociální pracovníci uh, varují před tím, že děti Romů, neboli Cikánů, mají jako vzor cichánskýho kriminálníka, že v té komunitě je oslovovaný jako válečník ten, kdo jde do Krymu. To samý je i v Genzích ve Švédsku, které pochází převážně od cizinců, tzv. Novošvédů. Takže mezi Novošvédy je oslován každý, kdo je usvědčen ve Švédsku jako zločinec. Velice skvělá vizitka multikulturního západního světa. A Spojené státy šokovala smrt mladé vojákyně, její trýznitel jí umlátil a uškrtil. Ta, uškrtil, rozštvrtil. E, mimochodem, viděli jste, viděli jste pachatele? Je to ten nalevo. Nechci nic říkat, ale jsem stoprocentně přesvědčený, že kdyby ty barvy byly v obráceně, tak bychom tady měli další obrovský burdel. A všechno by se rasismus, rasistický hnusný běložský muž, který opět diskriminoval chudinku černošku a pak ji nakonec umlátil. Tady to ale nefunguje. Tady je to prostě jenom jakýsi člověk, jakýsi chlap, totální hajzel, vrah, který nedokázal přijmout to, že byl odmítnutý, ale důležitý je, že je černý. A já to tady zdůraznuju jenom proto, že to všem ostatním je úplně na salámu. Takže dámy a pánové, já jsem přesvědčen o tom, že u tady těch lidí je prostě vyšší pravděpodobnost, že se takového dopustěj. Bohužel, statistiky hovoří naprosto jasně. Je to vyšší pravděpodobnost, že se něčeho takový dopustí. V USA je to konkrétně šestinásobná pravděpodobnost. Další, Muž zadržený kvůli požáru katedrály v Nantes byl propuštěný. Byl chrám postavený z peněz otrokářů. 39-letý muž uprchlík z Rwandy, který byl v sobotu začen v souvislosti se sobotním požárem v katedrále ve francouzském městě Nantes, byl v neděli večer propuštěn bez obvinění. Ehm, co mě na tomhle muži zaujalo, krom toho, že to je Rwandan a že byl první podezřelý z toho požáru, takže zatím se nedělal hned úplně závěry, ale jako sorry ten člověk má několik měsíců v prošlý povolení k pobytu. On v té zemi v podstatě nemá co dělat. Ale stejně má ty vole klíče od katedrály v Nantes. To je absurdní. I kdyby se prokázalo, že tam nic neudělal, je to ilegál a ilegál má táhnout, odkud přišel. Takhle se z toho prostě dělá šílený holubník a já furt nerozumím tomu, že si nejenom státní úředníci nechají čurat nad hlavy od neziskovek a od migrantů, ale že si lidi nechávají pořád čurat nad hlavy od svého vedení. A že pokud je tady nějaký Frankík, který volil Macrona, tak doufám, že si neklep, doufám, že si takhle klepeš na čel, jak si byl blbej, že si to nehodil tý Lepenový, protože s ní by aspoň byla nějaká teoretická šance, že by to bylo přínosnější pro francouze, Normální, ne, řeknu, ne no, řeknu normální, nebudu rasista, bílé barvy. <laughs> Máme tady, tady ten příspěvek od stránky, co se děje v Maďarsku a zaujal mě proto, že to navazuje na to téma, který jsem tady rozebíral minule, na ty Romy. Otec romského zázraku spáchal sebevraždu, asi pod nátlakem politiků, ale nikdo neví proč. A já vám to přečtu, je, mě to přijde poměrně zajímavý. Nevěděl jsem o něm nic, až tady díky té stránce. Ve věku 46 let zemřel známý romský aktivista vesnice Čergy v Župě a jmenuje se Barania Lašio Bogdán. Mnohými obdivovaný starosta, a zatím podle všeho spáchal sebevraždu. Bogdán pocházel z chudé rodiny... První pár bod dostal pode svých slove 13 letech. Ale kom poslouchejte, jo. Byl pedantský a jeho praktiky byly standardní. Romské děti brával na návštěvy do věznic. Praxe nesla poměrně vysoký, poměrně, podle mě výmulný název, takzvaný odzmetkovávací program. Díky jeho aktivitám se e, počet trestných činů v té vesnici snížil zhruba z 200 na rok na 2 až 3 za rok. To znamená, že on tam snížil zločinnost o 99%. Přesto byl mnohými romskými aktivisty označován za člověka, který je nekorektní, je polorasista a tak dále. On veškerý proromský aktivistický žumpy typu Romea v nějaký podobě maďarský odmítal, kritizoval je a vynil je z toho, že jsou jedním z produktů separace mezi Cikány a ostatními obyvateli Maďarska. Krásný příklad toho, že i na mladý cikány platí tvrdá ruka a že se s nima dá pracovat, když jim ukážete, že nic není zadarmo. No a poslední je Středoevropa. Na to mě zaujalo, že Středoevropan byl první český web nebo první česká zmínka o tom případu. Trump poslal neoznačený komanda v neoznačených vozech, který e, zatýkali bez vyzvání, po agresivní demonstranty házli do aut a zavírali je. Tyhle ty komanda byl několikrát natočený na Twitteru a až dnes ráno si toho všem český rozhlas Sardio žurnál, který k tomu přidal samozřejmě komentář jednotlivých měst, kam se tady ty Trumpova komanda chystají nebo se chystaly. První je Portland, další na řadě, kam trl, Trump podle svých slov tyhle ty lidi poslal, je například New York. A jak reagují tamní starostové? Obvinují z ohrožování celkové demokracie v USA a z ohrožování práva na demonstrace. Takže podle všech tady těch liberálních vedoucích města máte právo mlátit lidi ve 20 k jednomu, dupat jim na hlavy, máte právo rozbíjet výlohy, Zakazovat autům vjezd, ohrožovat lidi na životě, obsazovat si jednotlivé bloky měst a jaký starostové mají právo daňovým poplatníkům plivnout do ksichtu a například odvolat policejní jednotky z policejní stanice, aby se tam mohli tady ty lidi udělat táboráček. Ne, děkuji. Naproti tomu mám ještě jednu zprávu, která mě dost naštvala popolední, když jsem zjistil, že ti manželé, kteří se bránili agresivním nájezdníkům, co stoupili na soukromý pozemek, ne jejich soukromý, ale na soukromý pozemek, přičemž vylomili už otevřenou bránu, ona ta brána byla otevřená, ale oni si stejně museli na ní vyřádit, Zbraně má, tak ty manželé mimochodem byly obviněni z nedovoleného užívání zbraně. Prokurátorka uvedla, že to bylo narušení svobodného e, nároku na poklidné demonstrace. Ano, poklidné demonstrování, když 50 v vtrhnete na cizí pozemek, dobrý, v pohodě, a že rozhodně tohle nebude tolerováno. Zároveň zdůraznila, že nechce pro ty manželé vězení, chce pro ně veřejně prospěšný práce. Proč? Aby umřeli ještě rychleji. Že veřejně prospěšní práce na nejčastěji páchá asi která komunita. A která komunita byla jich na, zah na její zahradě a která komunita vyhrožovala zavražení jejich psa. Jenom domýšlejte. To byl přehled nejnovějších událostí. A my se podíváme do diskuze.